Sraz traků je opět tady. V pátek 9. a v sobotu 10. srpna proběhne už druhý ročník trak srazu ve Staré Orlové. Přijďte společně s námi vzdát hold práci profesionálních řidičů. Vstupné 150 korun a pro ty, co se chystají pouze na jeden den, bude možnost zakoupení jednodenní vstupenky za 100 korun. Děti do 10 let a ZTP mají vstup zdarma. Akce začíná v pátek od 16 hodin. V 18 hodin odstartuje spanilá jízda Orlovou, která povede z areálu Staré Orlové přes ulici Slezská, po Masarykově ulici až ke kruhovému objezdu u nemocnice, kde se třetím výjezdem pojede k tepelné elektrárně Dětmarovice. Cestou zpět na kruhovém objezdu u nemocnice pokračuje ulicí 17. listopadu a Hraniční, která se napojuje na ulici Ostravskou, jež vede zpět do areálu na Starém náměstí. Páteční večer pak zakončí vystoupení DJ. V sobotu areál otevírá už v 9 hodin. Čeká vás nabitý program, kde se můžete těšit na cvičný zásah hasičů při dopravní nehodě, ukázku vážení vozidel, podcast Kluci za kulatou lopatou a mnoho dalšího. Nenechte si ujít také dechberoucí show s rukou, která vám přijede vytřít zrak. V 18 hodin proběhne vyhlášení soutěže o nejkrásnější tahač. Taktéž v sobotu nebude chybět hudební doprovod. Vystoupí například Irena Vůhová nebo Koblížci. Nezapomnělo se ani na malé účastníky. Pro ně bude připraven skákací hrad a dětská zóna. Pro velké i malé bude k dispozici jízda kočárem. Tak neváhejte a 9. srpna na viděnou!